Aktuální počet nakažených ve Zlínském kraji je téměř 5,5 tisíce. V nemocnicích je situace stále napjatá, přesto se vedení kraje rozhodlo nouzový stav dále neprodlužovat. Stále ale nabádá k maximální opatrnosti a dodržování ochranných opatření. Otevření služeb v našem kraji znamená, že zabráníme migraci našich lidí napříč kraji. My si vůbec nedokážeme představit, že bychom byli jako kraj v omezeních se zavřenými službami a ostatní kraje by je měly otevřené. Co by to znamenalo, si asi každý dokáže představit. Proto jsme apelovali, abychom naše služby otevřeli, aby nám ti lidé zůstali v kraji a zbytečně nevyjížděli. Aby se dařilo epidemickou situaci zvládnout, budou zpřísněné veškeré kontroly, a to nejen ve školských zařízení nebo výdejních okénkách, ale také v ulicích. Na nás všech bude záležet, jaký vývoj pandemie v České republice a i ve Zlínském kraji bude mít v těch příštích dnech. My jsme si v podstatě zakázali slovo rozvolňování, protože to, o čem se bavíme, je návrat dětí do škol a dělání opatření k tomu, aby ten návrat mohl být udržitelný, mohl být dělán tím způsobem, že prostě děti nebudou ve školách na jeden či dva týdny. Zvládnout situaci by mělo také očkování. Proto jsou v provozu nová velkokapacitní očkovací centra. Strategie se odvíjí od dodaných vakcín. K 7. dubnu bylo vyočkováno celkem 93 894 dávek. Z toho první dávku dostalo 67 608 osob. Druhou dostalo už 26 286 osob.